letos chceme, aby opravdu předávání cen soutěže Czech Press Photo bylo svátkem novinářů, svátkem fotožurnalistů. Za skutečně mimořádnou hodnotu, kterou tato soutěž má, považuji skutečnost, že dává prostor mladým talentovaným fotografům a svým způsobem jim otevírá cestu do velké dokumentární fotografie. Prečítal jsem množstvo seriálů v české tlači k tým osmičkovým výročiam, které jsme zažili. A bez těch fotografií by tie seriály iba slova nemali tu výpovednou hodnotu. Měsíc leden, Dan Materna. Focení profesionálnímu jsem se vrátil po 20-letý přestávce. Česká fotografie se ve světě nestratí a proto si troufnu tvrdit, že je Praha hrdým partnerem této soutěže. Ani jsem se nepamatoval, co jsem vlastně poslal. Velice děkuji a fotografům přejím mnoho dobrých fotografií. Naschledanou. Situace našich médií je bohužel neveselá. A v takhle omezeném prostředí je Czech Press Photo vlastně jednou z mála možností, kde my čeští a slovenští fotografové získáme vůbec nějaké publikační možnosti. Že bych mohl uspět v kategorii příroda, to jsem tak třeba i trochu myslel, ale že bych uspěl celkově, to teda jsem opravdu překvapený. Takže všem díky.